Čau kamarádi, tak vítejte u dalšího videa. Je to teda pokračování toho náhradního nebo prvního náhradního termínu z roku 2021. Tak jo, tak máme tady nějakou slovní úlohu. Do firmy, která se pronajala dvě prázdné dílny, přivezly stroje. Polovinu přivezených strojů umístili do první dílny a polovinu do druhé dílny. První den zprovoznili tři pětiny strojů umístěných v první dílně, a žádný stroj v druhé dílně. Druhý den zprovoznili tři čtvrtiny strojů umístěných v druhé dílně a žádný v první. Třetí den zprovozněli veškeré zbývající stroje v obou dílnách. Tak, a my máme co za úkol. Takže neznámá x představuje celkový počet strojů přivezených do firmy. A v závislosti na veličině x vyjádřete, kolik strojů zprovoznili první den. Mhm. Takže když x je Celkový počet strojů přivezených do firmy. Tak, no, my víme, že tam byly dvě prázdné dílny a půlku těch strojů dali do první dílny a další půlku do druhé dílny. To znamená, do první dílny dali nějakých x, půl těch strojů a do druhé dílny taky nějakých x, půl. Jo, prostě půlku. Tak, první den zprovoznili tři pětiny strojů umístěných v první dílně. Takže z toho se asi odpíchnu u té šest jedničky. Takže tři pětiny z toho, co bylo v první dílně, a to je nějaký polovina strojů. Takže já hledám vlastně tři pětiny z x, půl. Jo? Takže v té šest jednice hledáme tři pětiny z půlky x, to znamená krát x půl. No a to, když si upravím, tak je to nějakých 3 desetiny x. Takže 6 jednička nám vyšla 3 desetiny x. Což je z dvojka. V závislosti na veličině x vyjádřete, kolik strojů zprovoznili třetí den v první dílně. Takže furt nám jde o první dílnu. Takže když první den v první dílně zprovoznili 3 pětiny strojů, druhý den nic, tak třetí den museli zprovoznit dvě pětiny těch strojů v té první dílně. Tak zase hledám vlastně dvě pětiny z té půlky x, takže dvě pětiny krát x půl, no a to je nějakých x lomeno pěti. Jo, x pětin. Tak šest dvojku taky máme, no a co vše strojce? Takže třetí den zprovoznili v obou dílnách dohromady 52 strojů a máme vypočítat celkový počet strojů přivezených do firmy. Tak jo, takže se stavíme s nějakou rovnici a bylo by dobré si vyjádřit, kolik strojů teda zprovoznili třetí den v první dílně, v druhý dílně a to, když sečtu, tak mi to dohromady dá 52. Tak já si to kousek posunu. Tak, takže už vím, že dohromady mi to musí dát 52 strojů. No, kolik strojů zprovoznili třetí den v první dílně? To někde máme. Jo, to je ta šest dvojka. Takže to je nějakých x pětin. Tak, k tomu mám přičíst, kolik strojů zprovoznili třetí den ve druhé dílně. Tak, jak to tam máme? No, my víme, že druhý den zprovoznili tři čtvrtiny strojů umístěných v druhý dílně a třetí den ten zbytek. To znamená, když druhý den zprovoznili tři čtvrtiny, tak třetí den jednu čtvrtinu, já si to napíšu někde stranou, jednu čtvrtinu zase z té půlky těch strojů, z toho x půl, to znamená, třetí den v druhý dílně zprovoznili nějakých jednu osminu, Celkového počtu strojů. Takže x8. Tak, a tuhle rovnici, když vyřeším, tak podle mě mi vyjde právě celkový počet strojů, který přivezli do firmy. Takže vynásobím asi 40, že jo? Tak, a tady budu mít nějakých 8x plus 5x, že se mi rovná 2080. Tak a když to dopočítám, tak 13x rovná se 2080. Celou rovnici vydělím 13 a vyjde, že x rovná se 160. Takže nám vyšlo, že celkový počet strojů, který byly přivezeny do firmy, je 160. Tak, tady v té úloze si myslím, že nejtěžší je uvědomit si, že x je vlastně celkový počet strojů, který přivezli do té firmy. Jo, to znamená, ta firma ještě pak měla dvě dílny a půlka strojů byla umístěna do první dílny a druhá půlka do druhý. Jo, takže dát si bacha asi na tohle Tak jo, tak jdeme se mrknout na to, co máme v sedmice. Tak, zase tady máme nějakou slovní úlohu. Brigádníci plní berínky ovocem. Za naplnění z každé z prvních deseti bedínek dostávají základní odměnu 40 korun na jednu bedínku. Za naplnění každé další bedínky dostanou vyšší odměnu. Odměna za 11. až 15. bedínku je o 25% vyšší než základní odměna. Počínaje 16. bedínkou je odměna za každou bedínku o 50% vyšší než základní odměna. No, co máme vypočítat? Takže v 7 jednice Máme vypočítat, kolik korun si brigádník vydělá za naplnění 12 bedínek. Tak, to snad bude docela jednoduchý. Takže za prvních 10 bedýnek mu zaplatí za jednu bedínku vždycky 40 korun. Tak když jich naplním 10, tak dostanu celkem 10x40, to znamená nějakých 400 korun. Tak, to je za 10 bedínek. No ale pak naplním ještě dvě, že jo, do těch 12. A ty dvě, ta jedenáctá a dvanáctá, už jsou placeny víc. Ta jedenáctá i dvanáctá je prostě placená o 25% víc, než je základní odměna. Takže já potřebuji vypočítat nejdřív, kolik je 25% ze 40 korun. Tak 25% ze 40 korun, to je jako jedna čtvrtina, tak to je 10 korun. Takže už vím, že 11. až 15. bedýnku platí ne 40 korunami, ale 50 korunami. Takže když já naplním pak ještě 11. a 12., tak za obě dvě dostanu stovku a tím pádem za 12 bedýnek celkem dostanu pětistovku. Tak a v 7 dvojce, kolik nejméně bedýnek musí brigádník naplnit, aby si vydělal alespoň 1000 korun? Tak jo, takže my víme, že určitě musí naplnit 10 bedínek, protože za 10 bedínek dostane 4 stovky. Tak, co potom tu 11. až 15. Tak 11, 12, 13, 14, 15, to je dalších 5 bedínek. A když za jednu dostanu 50 korun, tak za 5 bedínek z nich za každou dostanu 50 korun, tak dostanu celkem 5 x 50, takže nějakých 250 korun. Tak, to už jsem na nějakých 650 korunách a 15 bedínkách, jestli dobře počítám. Jo, takže 650 korun a 15 bedínek. Tak, no kolik já ještě potřebuju do té tisícovky? Ještě potřebuju aspoň 350 korun. Tak, šestnáctá bedínka, ta už je zase placená víc. Šestnáctá bedínka, sedmnáctá a tak dál, už je o 50% víc zaplacená, než ta základní bedínka. To znamená, když tu základní mám za 40 korun a ta šestnáctá a další už je o 50% víc placená, tak ta už je za 60 korun, že jo? Půlka ze 40 je 20, takže 16. bedínku už mám zaplacenou 60 korunami. No a já potřebuji ještě nějakých, jsme říkali, 350 korun, že jo? No, já když nazbírám jenom 5 bedínek, tak si vydělám 300, že jo? Pět bedínek za 60 korun vydělám 300. Tak já si myslím, že abych se ještě vydělala víc než, nebo aspoň 350 korun, tak ještě potřebuju nějakých 6 bedínek dalších, Ozbírat. No, takže určitě potřebuju, jsme říkali, 15 plus těch 6, takže celkem potřebuju 21 bedínek. Jo, kdybych jich nazbírala jen 20, tak vlastně si vydělám nějakých 950 korun, což je málo, já chci tisícovku. Tak jo, tohle si myslím, že taky není snad žádná jako velká hrůza a mrknem se na osmičku. celý dlaždic tvaru obdélníku o rozměrech 18 cm a 8 cm je sestaven nejmenší možný čtverec. Z každého ze čtyř rohů tohoto čtverce odebereme po jedné dlaždici a dostaneme nový útvar. Tak jo, no a co je naším úkolem? V 8 jednice máme vypočítat v centimetrech délku strany sestaveného čtverce. Tak to si myslím, že by mohlo být docela jednoduchý. Tak já když si představím, že teda ten čtverec se z nějakých obdélníčků, nebo dlaždic ve tvaru obdélníčků, který mají rozměry 18 na 8. No a z těchto těch obdélníčků prostě chci sestavit tenhle ten čtverec. Tak, no, um, jak dlouhá bude jeho jedna strana? Tak když tady budu dávat takhle ty dlaždice o rozměrech 18, 18, 18, 18 a tak dál. Tady 8, 8, 8, 8. No tak co mě zajímá? Asi nejmenší společný násobek 18 a 8, že jo? A to bude délka té strany toho čtverce. Tak, já si to nebudu hledat tak, jak vy jste asi zvyklý rozklad na součin prvočísel a podobně, ale prostě budu se říkat násobky 18 a budu koumat, jestli je to dělitelný 8. Tak 18 určitě ne, další násobek 18 je 36, tak 36 dělo 8 mi taky nefunguje. No další násobek 18 je kolik? To je 46, takže 54, 54 dělo 8 taky nejde. Další násobek 18, 64 a 8, takže 72. 72 děleno 8 už funguje, to znamená, krásně jednoduše jsme přišli na to, že délka strany sestaveného čtverce je nějakých 72 cm. Tak, mrknem se na 8 dvojku. Tam máme vypočítat počet dlaždic v novém útvaru. Tak to mi asi stačí vypočítat, kolik těch dlaždic je vlastně tady takhle, na tu, já nevím, šířku. No a kolik je vlastně tady těch dlaždic. A když to pak vynásobím, tak dostanu počet dlaždic v novém útvaru. Tak jo, tak když vím, že um, ten rozměr toho čtverce je 72 na 72, že jo. Tak tady jsme říkali, že takhle dáváme ty dlaždice, které mají ten rozměr jakoby těch 18 cm, že jo. Takže jak vypočítám, kolik jich tam je? No, 72 děleno 18. Tak 72 děleno 18 máme. Že je čtyři, že jo? Tak, ten druhý rozměr je taky 72, ale tam ty dlaždice dávám tak, že uh, ta dlaždice má rozměr 8. Takže 72 děleno 8 je 9. Tak, to znamená, takhle se mi tam vejdou čtyři dlaždice, jsme říkali, a takhle se mi jich tam vejde 9. No, takže v tom původním útvaru. Jich je 9 x 4, to znamená nějakých 36. Jenomže ten nový útvar vznikne tak, že já tady takhle 4 ty dlaždice odeberu, takže v tom novém útvaru jich bude 36 minus 4, to znamená nějakých 32. Tak a poslední, 8 trojka, máme vypočítat v centimetrech obvod nového útvaru. No, tak já si myslím, že obvod nového útvaru a starého bude úplně stejný protože sice já z toho starého vlastně vemu nějaký čtyři dlaždice, aby vzniknul ten novej, Ale když si vemu, co je obvod, tak to musí mít tudy a tudy. A ono je jedno, jestli jdu tudy a tudy, anebo takhle a takhle, že jo. Takže ten obvod prostě zůstává furt stejný. No a obvod toho útvaru jednoduše 4x72, že jo. A 4x72 je 288 cm. Takže zase nic složitýho v tom prostě hledat nebudu. Tak jo, a jdeme se mrknout na to další. Takže devítka, desítka už bude zase geometrie. Přesně tak. Tak, já si to tady asi trošičku odálim. Doufám, že vám to bude přečíst. Takže máme v rovině nějaký body A, B a M. A co s tím máme udělat? Takže body AB jsou vrcholy obdélníku ABCD, bod M leží na téže kružnici K jako všechny vrcholy obdélníku ABCD. Máme sestrojit střed kružnice K a označit ho písmenem S a pak se sestrojit vrcholy CD toho obdélníku a označit je písmeny a obdélník narýsovat. Tak jo, takže já tam mám dva vrcholy obdélníku, pak tam mám nějaký třetí vrchol, který ale leží na stejné kružnici K jako všechny vrcholy toho obdélníku ABCD. Tak tím pádem teda my vlastně v té devíti hledáme nějaký střed kružnice obsané tomu obdélníku, ale zároveň tomu trouhelníku ABM, když M leží na stejné kružnici. No tak to si myslím, že bude docela dobrý, když si uvědomíme tohle. Tak já první, co bych udělala, tak bych si tady spojila body AB, BM a AM, ať mi tam vznikne ten trouhelník. No a jak najdu teďka střed kružnice obsané tomu trouhelníku? No úplně jednoduše. Potřebuju osy stran a stačí mi v podstatě dvě osy stran. To znamená, když si rozpůlím stranu MA, tak to nějak zvládnu, že jo? Do kružítka si vemu víc než půlku, udělám si takhle oblouček, to znamená z toho Ačka, teďka z toho MK a takhle si se strojem prostě kolmici. Tak zase měla bych to dělat čerchovanou čarou, tu osu, tak se pokusím. Takže mám jednu osu strany. Pak si rozpůlím klidně tu stranu AB, takže zase do kružítka prostě si vemu víc než je půlka té strany AB, zapíchnu do Ačka, udělám si oblouček, to samý z Bčka, no a teďka spustím kolmici. Jo, ta osa musí být kolmá na tu stranu. Na to bacha. Tak a tam, kde se mi ty osy protnou, to znamená tady, je střed té kružnice obsané. Takže devět jedničku máme a co máme ještě jednou v té devět dvojce? Tam máme se strojit vrcholy CD, obdélníku ABCD, označit je písmeny a obdélník narýsovat. Tak jo, no tak já bych si tam možná klidně hodila tu kružnici, tu kružnici obsanou, Jo, takže zapíchnu kružítko do SK a vemu si poloměr třeba vzdálenost bodu SB a udělám si tam nějak tu kružnici. Tak, vy to budete mít krásný, já to mám takový šišatý. Jo, takže mám tam kružnici obsanou. Tahle ta kružnice je obsaná jednak tomu trouhelníku a jednak tomu obdélníku. Ten střetý kružnice obsaný je vlastně i střed toho obdélníku. Takže já když si představím, že ten střed toho obdélníku je vlastně průsečík úhlopříček, tak mi stačí tady už jenom sestrojit úhlopříčku. To znamená propojit ten bod A s S. -kem. No a tady, tam kde se mi to protne s tou kružnicí, tak tam bude ležet vrchol C. Tak, teďka si udělám tu druhou úhlopříčku, takže spojím BS. No a tady mi vznikne další vrchol toho obdélníku a to vrchol D. Tak ten obdélník já si to udělám barevně, to znamená už jenom pospoju ty vrcholy a obdélník mám hotovej. Jo, takže jenom v podstatě si uvědomím, že ten střed kružnice obsaný je vlastně zároveň středem toho obdélníku a je to v podstatě průsečík jeho uhlopříček. Tak jo, mrkneme se, co máme v desíce. Takže v rovině leží body ABL. Body AB jsou vrcholy trojúhelníku ABC. Osy vnitřních úhlu BAC a ABC tohoto trojúhelníku procházejí bodem L. No a my máme sestrojit vrchol C trojúhelníku ABC, označit ho písmenem a trojúhelník narýsovat. Tak jo, takže tady si to můžu možná trošičku přiblížit, ať se, ať se vám na to líp kouká. Tak, první věc, spojíme body AB. Tak, pak bych vycházela z tohohle toho, že osy těch vnitřních úhlů BAC a ABC procházejí bodem L. Takže, když si tam představím nějaký úhel BAC a tady prostě bude osa toho úhlu. Tak, osa úhlu, to je jasný, co to je, že jo, tam je vlastně ten úhel rozpůlí. Takže já už znám vlastně, jakoby, když si úhel u vrcholu A budu myslet, že je třeba alfa, no tak tohle to je vlastně poloviční, jo, alfa půl. Tak, uh, no a osa toho vnitřního úhlu ABC taky prochází tím bodem L, to znamená, když si tam takhle švihnu i tu osu toho úhlu ABC, tak No a teďka já bych potřebovala ty úhly vlastně zdvojnásobit. A to si myslím, že bude docela jednoduše. Protože já vlastně umím jako přenést úhel, že jo? Tak, takže vemu kružítko, do kružítka si vemu libovolný poloměr, zapíchnu do Ačka, udělám si takhle oblouček. No a pak co já udělám? Do kružítka si naměřím vlastně tuhle vzdálenost. A takhle sem si to zapíchnu a přenesu si to na druhou stranu. No a teď, když už vlastně spojím Ačko s tímhletím bodem, tak mám ten dvojnásobný úhel. To samý můžu udělat u toho vrcholu B, takže si udělám tady nějaký pomocný oblouček a tuhle tu vzdálenost si přenesu na druhou stranu. A teďka, když si to spojím, zase ten vrchol B s tím bodem, tak už mám dvojnásobný ten úhel. No a teď, kdy mi vlastně vzniknul vrchol C? Tady, No a tím pádem mám krásně ten trůhelník ABC. Tak máme tam ještě něco? Ne, to je všechno, takže asi může mít na tu jedenáctku. Tak, tady máme zase nějakou slovní úlohu. Takže co tam máme? Od startu S do cíle C vede jedna snadná cyklistická trasa údolími a druhá náročná trasa přes kopce. Obě trasy se kříží v místě K. Po snadné trase ujedeme v první části od startu S do místa K 45 km. Tak já už si to tam asi začnu psát. Takže po snadné trase z S do K 45 km, takže vím, že tohle je 45. Tak, což je o polovinu více, než ujedeme v druhé části od místa K do cíle C. Tak když tohle je o polovinu víc, tak já si myslím, že z místa K do místa C ujedeme nějakých 30 km. Že? Půlka ze 30 je 15 a když teda tou delší trasou ujedeme o půlku víc než tou kratší, no tak je to 45. Náročná trasa je dlouhá 45 km a její první část od startu S do místa K je o pětinu kratší než její druhá část od místa K do cíle C. No, takže když celá trasa vlastně je dlouhá 45 km, no a tahle ta část je o pětinu kratší než ta druhá část. Tak já si to můžu třeba vzít tak, že tahle ta část měří nějakých 5 pětin a tahle nějaký 4 pětiny. Tak celkem to měří 45 km, to znamená celkem je to nějakých 9 pětin. Tak jednu pětinu si z toho vypočítám krásně jako 45, 9, což je 5. Takže jedna pětina je 5 km. Tím pádem ten úsek z SK do Káčka měří 4x5, což je 20 km. A ten úsek z Káčka do C měří 5x5, 5, což je nějakých 25 km. Tak a teďka si myslím, že už to mám krásně připravený na to, že můžu jít odpovídat. Takže co tam máme? U snadné trasy je poměr délky první části ku délce druhé části 2 ku 1. Tak, tam je to nějak 45 ku 30, že jo? A 45 ku 30. Podle mě není 2 ku 1. Tohle to, když zkrátím, tak mi vyjde nějakých 3 ku 2. Takže ne. Tak, 11 dvojka. A druhá část snadné trasy měří 30 km. Mhm. Takže snadnou trasu a druhou část máme tady. Takže to si myslím, že je pravda. To jsme vypočítali, že ano. A potom druhá část náročné trasy měří 25 km. Tak druhá část náročné trasy je tohleto skáčka do C. My jsme taky vypočítali, že je to 25, takže ano, souhlas. Tak jo, tak doufám, že vám zase to video aspoň trošku pomohlo. Pokud jo, tak nechte tady nějaký like, odběr, koment, prostě cokoliv, ať se to video trošku rozšíří dál. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže mějte se krásně a čau čau.